Tak jsme na dohledávce od znaku. Jsem tady měl furt vytipovaný jedno takový místečko a ty vole, tak po 2 hodinách mám konečně normální signál. Zas tady pod tím obrovským kopcem, jo, no to všechno, oni to házeli dolů prostě. Tak, signál 28 na Vanquishu. Tady kořen, jo, tak jsem jenom tak hrábl pod kořen a už tam cítím nějaký oválek. Myslím si, že to bude tankán, protože to prostě je velký. Takže moment překvapení. No jasně. Ty vole. No to je pecka. No to je nádhera. Je škoda, že nemá tu jehlu. To je škoda. No ale tady se to musí pochodit ještě. Nade mnou byly ty 2 spony za boj zblízka. A tady v tomto místě tak byl předtím poslední tank. A tady ty odznaky končily, tady dál už se nic nenašlo, tak uvidíme teda. Tak opět na dohledávce. Tady byl ten dohledaný tankán. Jo? Tady už jsem si myslel, že nic nebude, protože tady to i minule končilo. Tady furt nad náma byly ty 2 spony. A tady v největším bordelu, tak co se to neukázalo? Ty krása, no sice je špatný jako, ale je to vajíčko. Pecka, to je fakt paráda, ale tady je strašný bordel, tady to všude pípe, tady jsou železa, tady je novodobý bordel z nějakého důvodu, takže tohle je fakt pecka.